Pro všechny to byl šok. Když jsme slyšeli, že ten malý chlapec na konci ulice zemřel. Co šokující nebylo, byl způsob, jakým ten chlapec zemřel. Žena, která bydlela naproti chlapci a jeho rodině, byla známá sousedská potížistka. Uprostřed ulice mívala opilecké výlevy, kdy křičela na hvězdy. Policisté byli před jejím schátralým předměstským domem známými postavami a noviny, které zakrývaly její rozbitá okna, jen málo skrývaly jejich chaotické pytky uvnitř. Na druhou stranu chlapec a jeho rodina, ti byli pro zbytek bloku téměř cizinci. Drželi se stranou a jen zřídka se s někým komunikovali. Nebylo to tím, že by byli hrubí, nebo tak něco. Prostě jen moc často nevycházeli ven. Jediný člověk, který se zdál o rodině něco vědět, byla ta opilá žena, která bydlela přímo naproti nim. V den nehody pila už od brzkého rána, pokud ne celou noc předtím. Slyšel jsem jí před domem křičet na někoho do telefonu, jak se cítí trýzněna chlapcovou rodinou přes ulici. Bydlím 6 domů od ní a upřímně, s tím křikem pod mým oknem, zatímco jsem se snažil pracovat z domova, jsem si připadal, že ten trýzněný jsem já. Přemýšlel jsem, že zavolám policii, ale bylo by to jen to samé hloupé divadlo jako vždycky. Řekli by jí, aby si to šla vyřídit dovnitř a ona by odvětila, že jí sousedé nenávidí a to je ten pravý důvod, proč byli policajti zavoláni. Vždycky by tvrdila, že je nevinná. Ale v den chlapcovi smrti by bylo nemožné svalit vinu na kohokoliv jiného, než na ní. Bylo něco málo po 6, když jsme uslyšeli tu ráno. Bylo to hlasité, praskavé bouchnutí, jako ohňostroj pod vodou. Byl to zvuk tak cizí našemu klidnému sousedství, že první reakcí všech nebyl strach, ale zmatek. Ve skutečnosti, až když jsem uslyšel křik chlapcovy matky, jsem si uvědomil, že se něco opravdu stalo. Vyběhl jsem ven a uviděl auto té opilé ženy zastavené uprostřed ulice. V okamžiku, když jsem pod autem uviděl tmavou, zroucenou postavu, rozběhl jsem se. Chlapcová matka křičela, vypadni. Jen kousek mimo dohled. Její hlas přicházel z jejich domu, blokovaný velkými zelenými keři. Viděl jsem tu opilou ženu, jak vrávorá zpět od jejich domu. Narazila zády do svého vlastního auta, jako by zapomněla, že tam je. Okamžitě padla na kolena a podívala se pod něj. Viděla to, co já. Ten zhroucený tvar pod ním. A vydala bolestí naplněné zabití. Co jste srazila? Zakřičel jsem na ní, když jsem běžel k jejímu autu. Doufaj, že už to nevím. Cože? Odpověděla, jako bych se zeptal na hloupou otázku. V tu chvíli se ze svých domů začali hrnout sousedé a každý se ptal prvního člověka, kterého viděl. Co se stalo? Můj zasranej vejfuk, zakřičela ta žena a vytahovala se nahoru pomocí nárazníku. To už jsem byl dost blízko, abych si uvědomil, že ten zhroucený tvar nebyl nic víc, než její utržený výfuk, visící z auta. Zpomalil jsem svůj příchod v domnění, že celá situace není nic víc než jen další z jejich dramatických opilických incidentů, do kterého se jí podařilo zatáhnout celé sousedství. Ale pak jsem uviděl tu díru v jejím obývacím pokoji. Matka toho chlapce stála v rozpadající se dutině ze sádrokartonu v jejich domě. Byla až strašidelně klidná, když sledovala, jak se ta opilá žena klopítavě vrací ke svému autu. Procouvala jim skrz obejvák! Zakřičel soused, který později tvrdil, že to celé viděl ze svého kuchyňského okna. Zatímco ten soused a další sousedé běželi k díře ve zdi, já jsem spěchal k té opilé ženě, která se pokoušela dostat zpět do auta. Cítil jsem chlast, prosakující ze jejich pórů ještě dřív, než jsem k ní došel. Někdo musel prohodit pedály. Právě jsem to vyzvedla ze servisu, museli to vyměnit. Mumlala ta žena. Ne, jste jen opilá, řekl jsem hořce, když jsem tu ženu vytáhl ze jejího auta. Odpotácela se zpět k domu, kterým právě projela. Fakt se omlouvám, zakřičela na matku. Držte se od nás dál.
řekla chlapcova matka. Nehýbe se, řekl ten soused, který všechno viděl, zatímco vytahoval trosky z obývacího pokoje. Chlapcová matka na zprávu o svém synovi nijak viditelně nereagovala. A když se zpoza domu objevil chlapcův otec, rozběhla se k němu. Vyměnili si pár tichých slov a mně připadalo zvláštní, že ani jeden z nich nevypadal navenek rozrušený. Matka pak rychle zmizela za roh domu, odkud přišel otec. Došlo mi, že zatímco on byl jen na zadní zahradě, já jsem se na místo činu dostal nějak dříve než on. Šel k díře ve svém domě s překvapivým nedostatkem naléhavosti. Zatímco pomáhal odstraňovat kusy sádru kartonu a prasklého dřeva z bezvládného těla svého syna, dorazila policie. Sanitka a záchranáři nebyli daleko za nimi. Zbytek scény byl rozmazanou směsicí aktivity, zatímco opilá žena byla zatýkána na ponurém pozadí záchranářů, pokoušejících se chlapce oživit. Nad hlavami kroužely vrtulníky a sousedští přihlížející se pomalu trousili do naší ulice. Zprávy hlásily, že opilá žena měla 2krát víc než zákonný limit, když vycouvala ze své příjezdové cesty přes ulici a do obývacího pokoje domu naproti ní. Řekli, že nic nenaznačovalo, že by se pokusila zastavit. Někteří sousedé trvali na tom, že to byl důkaz, že to udělala schválně. Zatímco jiní jen říkali, že to nebylo poprvé, co po flámu odjela autem. Oba rodiče sledovali ze svého předního trávníku, jak je jejich syn odvážen do sanitky. Tělo zakryté prostěradlem. Poté, co policie odjela a pro chlapce už nemohli nic víc udělat, otec zakryl díru ve svém obývacím pokoji 2 velkými překlíškovými deskami. Někteří z ostatních sousedů nabídli pomoc, ale otec jejich nabídky zdvořile odmítl. Ať už ho k tomu, aby to dělal sám, vedl zármutek nebo hrdost, přišlo mi zvláštní, že se rozhodl trápit s hřebíkovačkou, když by tolik lidí rádo udělalo práci za něj. Jakmile byl hotov, zmizel zpět dovnitř. Poté, co policie dříve večer mluvila s matkou, odešla dovnitř truchlit sama. Ve dnech, které následovaly, se ta část naší ulice zdála tmavší než zbytek. Ani v jednom domě nebylo moc živo, protože chlapcovi rodiče se stáhli dovnitř a zůstali tam. A opilá žena trávila čas v okresní věznici. Zdálo se, že se do sousedství vrátil klid. Jak dramatické události vyblily do paměti a zbyly jen ty překližkové desky na jejich obývacím pokoji, aby nám připomínali ten hrozný den. Ten klid byl roztříštěn v pátek ráno, kdy se opilá žena vrátila domů poté, co zaplatila kauci. Přijela ve rozbitém starém kombíku řízeném stejně zničeným mužem ve špatně padnoucím oblečení a se špatnými zuby. Člověk by očekával určitou míru studu vzhledem k tomu, co udělala. Ale místo toho ta žena vešla zpět do svého domu s halasným zdorným smíchem. Jako poslední urážku ukázala vstyčený prostředníček směrem k zabedněnému obývacímu pokoji sousedů přes ulici. Ta žena byla opravdu nesnesitelná, dokonce i ten muž měl své hranice. Po několika dnech v noci hlasitě odjel s posledním "Seru na tebe!" vykřičeným z okna jeho kombíku. Netrvalo jí téměř žádný čas, než se vrátila ke svému otravnému zvyku chodit až na můj trávník, hádat se do telefonu, zatímco jsem pracoval. Je pořád kurva naživo, křičela v podivném pokusu o šepot. Znělo to spíš jako křik. Opřel jsem se a otáhl závěs, abych sledoval její výlev, zatímco přecházela sem a tam po chodníku. Oni mě kurva podvedli. Viděla jsem ho. Pořád tam kurva žije ten malej parchant. Říkala mezi zbyslým smíchem rozhořčení. Na okamžik mi jí bylo líto. Její žal vedl k popírání a teď byla až po pás v hněvu. Ten okamžik soucitu však rychle pominul. Já to kurva dokážu. To tělo byl dvojník. Určitě. Na dlouhou dobu se odmlčela a poslouchala druhou stranu linky, než dokončila. Já nevím. Kurva robot možná, zakřičela.
Během několika příštích dní jsem ji často vídal na svých odpoledních procházkách. Někdy zírala přes ulici z okna svého obývacího pokoje. Jindy se dostala až do prostřed ulice. Byla vždy až strašidelně nehybná a na něco čekala. Rodina naproti ní, matka a otec toho ubohého chlapce, zůstávali skryti za svými zamčenými dveřmi a těžkými závěsy. Někdy jsem zahlédl krátké zachvění pohybu ze škvíry v závěsech. Což, jak předpokládám, byla matka zírající zpět na tu opilou ženu. Měl jsem pocit, že se věci s tou opilou ženou stupňují. Ale nebyl jsem si jistý, co víc bych mohl udělat. Volat policisty se zdálo zbytečné, protože rodina odmítala spolupracovat a rozhodla se zůstat zamčená ve svém domě. Takže místo toho jsme se všichni jen snažili dávat pozor na jakékoliv nebezpečné aktivity, do kterých by ta žena mohla být zapojena. Když se ozvalo hlasité zaklepání na mé dveře, očekával jsem špatné zprávy od policisty. Místo toho, když jsem otevřel dveře, přivítal mě hubený, knihomolský muž se silnými brýlemi a hustým knírem. Byl oblečen v špinavě bílé košili s hnědými kalhotami a rozhodně to nebyl policajt. Dobrý den, omlouvám se, že obtěžuji. Máte chvilku na rozhovor o nedávné nehodě na konci ulice? Zeptal se. Jste od policie? Nebo od pojišťovny? Zeptal jsem se zmateně. Ani jedno. Jsem tu jménem OSOA. Řekla a sáhl do kapsy pro vizitku. OŠA? Zeptal jsem se stále zmatený. Ne, promiňte, okultní vědy americké. Byl jsem sem povolán, abych prošetřil zvláštní událost. Řekla a podával mi tu podivnou špinavě bílou vizitku. Omlouvám se. Tohle se mi zdá nevhodné. Nevím, kdo vás volal, ale ten malý chlapec zemřel a bylo to smutné a v žádném případě zvláštní. Je to znepokojující, ale ne zvláštní. Řekl jsem podráženě. Chápu to, promiňte. Jen ty důkazy jsou přesvědčivé, jinak bych to nebyl. Řekla a ohlédl se přes rameno na ulici. Jaké důkazy? Zeptal jsem se naštvaně. Bez odpovědi sáhl do své tašky a vytáhl sérii fotografií. Každá byla z chlapcova domu, jasně pořízená z druhé strany ulice. Listoval jimi, dokud nenašel jednu, která byla přiblížená na okno jejich ložnice. Poznáváte? Ano, poznávám jejich dům, řekl jsem a přerušil ho. Můžete tedy potvrdit, že tento chlapec je ten, který byl při nehodě zasažený? Zeptal se a ukázal na tvář vykukující škvírou závěsu. Jistě, chlapec na fotografii byl ten, který kdysi žil v tomhle pokoji. No, to je on, řekl jsem stále podrážděný. Muž pak prolistoval fotografie k další. Byl to široký záběr té samé fotografie, oddálený. A zabedněná díra v jejich obývacím pokoji tam nějakým způsobem byla. Tato fotografie byla pořízená jen před několika dny, po nehodě. Pokud ten chlapec zemřel, snažím se zjistit, kdo to je, řekl. Podíval jsem se znovu a přestože fotografie už nebyla přiblížená, bylo to jasné jako den. Ten mrtvý chlapec, kterého jsme vytáhli z trosek, se nějakým způsobem stále díval z okna své ložnice. Konec první části. Část druhá. Tak či onak v tom domě na konci ulice strašilo. Ať už to bylo skutečné, nebo ne, chlapcův duch obýval ty zdi. Jeho samotná přítomnost nebo možná její nedostatek byla cítit všemi na ulici. Každý pohyb záclony byl připomínkou toho, co bylo ten den ztraceno a bolesti, kterou to způsobilo těm, kteří stále žili uvnitř. Přistěhoval jsem se, že se kolem něj toulám na svých procházkách. Vždycky hledám jakýkoliv náznak, že ten chlapec, kterého jsem viděl na fotkách, tam skutečně byl. Chtěl jsem se zeptat ostatních sousedů, jestli je ten muž z OŠA nebo co navštívil. Chtěl jsem se zeptat, jestli jim ukázal tu samou fotku, ale příliš jsem se bál, že budu vypadat jako debil. Blázen.
Nechtěl jsem, aby to vypadalo, že jsem v téhle věci na straně té opilé ženy. Víte co? Bylo jasné, že fotky byly pořízeny z jejího domu, takže vždy existovala šance, že to byla propracovaná lest, jak si zkusit získat přízeň sousedství. Škoda však byla napáchána a nic nemohlo změnit skutečnost, že byla hrozný člověk dávno předtím, než projela zdí někoho jiného. Ale přesto ta fotka vypadala tak skutečně. Začal jsem mít pocit, že ví, že jsem viděl její fotky toho chlapce. Když jsem procházel kolem, už se ke mně nechovala jako k protivníkovi. Místo toho se podívala ode mě k chlapcovu domu a pak zpět na mě. Snažil jsem se, jak nejlépe jsem uměl, vyhýbat se s ní očnímu kontaktu. Nakonec ta neustálá pozornost vedla k tomu, že jsem chodil na procházky později a později v noci, abych se jí vyhnul. Někdy, když jsem procházel kolem, jsem viděl, jak se v jejím obývacím pokoji rozsvítilo světlo, takže jsem spěchal pryč. Jedné obzvláště pozdní noci jsem se rozhodl přejít ulici a jít před tím rozbitým domem, spíše než před ženiným pustým dvorkem. Kromě cvrčků byla ulice tichá a prostá chaotického hluku, který přinášelo denní světlo. Držel jsem oči upřené na dům té ženy, když jsem procházel a sledoval, jestli se jí světlo nerozsvítí. Naštěstí si mě nevšimla. Také si myslím, že část mě se vyhýbala pohledu na ten rozbitý dům, protože jsem se chtěl vyhnout vzpomínkám na ten den. Nechtěl jsem myslet na toho chlapce a na nespravedlivý osud, který ho potkal. Také jsem se nechtěl přistihnout, jak se zaobírám myšlenkou, že by tam mohl stále být. Věřit, že ty ženiny fotky mohou být skutečné, mi připadalo jako zrada rodiny, která přišla o syna. Takže jsem držel oči sklopené a zrychlil jsem krok, když jsem procházel. Jen jsem zlížel, abych sledoval pozornost té opilé ženy, dokud... Škrábání. Ucítil jsem pod nohou tvrdý kov. Podíval jsem se dolů a uviděl malé autíčko ležet na kraji jejich trávníku. Přemýšlel jsem, kde ho tam ten chlapec nechal. Přemýšlel jsem, jestli si ho plánoval vyzvednout, ale nikdy k tomu nedostal příležitost. Z té myšlenky mi stěžklo srdce. Zvedl jsem to autíčko a spěchal přes jejich svěží zelený trávník. Překročil jsem stále se povalující zbytky sádrokartonu až k jejich prahu. Nechal jsem autíčko na rohožce a běžel zpět na chodník. Nemůžu říct, že bych něco slyšel, protože to byl spíš pocit. Když jsem scházel z trávníku, otočil jsem se, abych se letmo podíval na dům. Přísahám, že jsem viděl, jak se záclona pohnula, jen nepatrně. Vypustil jsem to z hlavy a spěchal dál po ulici. Procházka byla dlouhá a únavná a na jejím konci jsem na to autíčko už skoro zapomněl. Další den jsem prožil v oparu pochybností o sobě samém. Pokaždé, když jsem cítil, že se mé myšlenky vrací k možnosti, že by mohlo být stále. Opravdu to řeknu, naživu. Zatlačil jsem to do pozadí své mysli. To trvalo až do chvíle, kdy jsem vyšel ze dveří na svou večerní procházku. Na mých předních schodech, těsně mimo dosah světla z verandy, leželo to autíčko. Okamžitě mě zaplavilo hněv. Věděl jsem, že ta opilá ženská ho musela sedat z jejich schodů a nechat to tady, aby se mi vysmívala. Byla šílená a snažila se mě zatáhnout do svého šílenství. Nakráčel jsem k jejímu domu. Dveře byly zavřené a světla zasnutá, ale přesto jsem zaklepal. Klepal jsem tvrdě, tak tvrdě, že by popraskali. A krvácely mi klouby. Ale nikdy neodpověděla. Naplněný nevyřešeným hněvem jsem cítil, že nezbývá nic jiného, než to autíčko znovu vrátit. Jak jsem přecházel přes ulici, stále jsem se ohlížel přes rameno, jestli se nedívá ze svého obývacího pokoje, ale její dům zůstával temný. Znovu jsem položil autíčko na rožku a zvažoval, že zaklepu. Ale rozmyslel jsem si to. Dostal jsem se do půlky trávníku, než jsem to znovu ucítil. Ten zvláštní pocit, že jsem sledován.
Otočil jsem se a čekal, že uvidím matku vykukovat skrz záclony. Ale místo toho jsem viděl toho chlapce. Stál mezi rozhrnutými záclonami a mával. Bylo děsivé, jak normálně vypadal, ale jeho samotná přítomnost byla proti všemu. Nějakým způsobem ten chlapec, kterého jsem viděl vytahovaného z trosek, stál v okně a mával na mě. Udělal jsem jedinou věc, která mě v konfrontaci s tak podivnou a nepřirozenou situací napadla. Zamával jsem zpátky. Usmál se. Ale ten chvilkový pocit podivné normality byl roztříštěn hlasitým třísknutím uvnitř domu. Rychle zatáhl záclony a zmizel za nimi. Přední dveře se náhle otevřely a já slyšel matku říct tlumeným, zběsilým výkřikem: "Dostaň ho ven, než se to zhorší." Nejsem si jistý proč. Cítil jsem naléhavou potřebu se schovat. Možná to byl ten zvláštní pocit, že do něčeho vnikám, spojený s tou ohromující zprávou, že chlapec je naživu. Ale tak či onak jsem skočil za živý plot, než si mě všimli. Sledoval jsem matku, jak drží dveře otevřené a ustupuje stranou. Pak se z temné místnosti uvnitř vynořil otec s chlapcem v závěsu, táhl ho za zápěstí. Ale na tom chlapci bylo něco zvláštního. Vypadal nemocně. Jakým způsobem během těch pouhých okamžiků mezi tím, kdy jsem ho viděl v okně, a teď zjevně onemocněl. Vlasy měl mokré potem a kůži bledou a voskovou. Vypotácel se ze dveří, jako otec stáhl za ruku. "Nemůžeš tu být," řekl svému synovi. Ale chlapec nedořekl. Matka zavřela dveře, zamkla je a pak je následovala k autu. Zatímco otec prostrčil chlapce na zadní sedadla, matka si sedla na místo spolujezdce. Zůstal jsem přikrčený za keři, když auto vyjelo z příjezdové cesty a zahnul na ulici. Matka i otec zírali prázdně před sebe, ale jak projížděli kolem, chlapec se podíval z okna a jeho oči se setkaly s mými. Zvládl slabý úsměv a zamával na rozloučenou. Naprosté šílenství toho, čeho jsem byl právě svědkem, mě mělo zahnat zpět domů. Ale místo toho jsem zjistil, že jsem posedlý neukojitelnou potřebou znát pravdu. Možná měl ten chlapec bratra, dvojče, kterého si nikdo nikdy nevšiml. Chci říct, pokud nebyli spolu, nikdo by to nikdy nevěděl. Rodina sotva opouštěla dům, takže nebylo úplně nepředstavitelné, že by se něčeho takového nikdo nevšiml. Bylo to extrémně nepravděpodobné. Ale stále to bylo možné. Určitě. Každopádně jsem potřeboval zjistit více. Takže, skrytý tmou bezměsíčné oblohy, jsem přeskočil zeď na jejich zadní dvůr. Stejně jako jejich předzahrádka byl obyčejný a nezdobený. Kromě rezavé staré houpačky tam nebyl žádný další nábytek, grill ani žádné jiné vybavení na dvůr. Na rozdíl od přední části zůstaly závěsy na zadním okně otevřené. Nebyl jsem si jistý, co najdu, ale musel jsem se podívat. Jak jsem se plížil ke kuchyňské straně z domu, zdálo se, že v chladném nočním vzduchu sezuje odporný zápach v hustých mracích. Čím blíže jsem se dostal ke kuchyňskému oknu, tím silnější byl ten zápach. Plížil jsem se přes betonovou terasu a k zavřenému kuchyňskému oknu. Byla taková tma, že slabá záře z hodin na troubě se zdála osvětlovat všechno jako měkký zelený reflektor. Kuchyňská linka byla přeplněná matnými stínnými tvary, které jsem měl potíže rozeznat, a zápach, který se z ní linul, mi nepomáhal se soustředit. Po několika okamžicích snahy jsem se rozhodl použít baterku na telefonu, abych zjistil, co to sakra tady tak páchne. Zapnul jsem ji a přiložil přímo na sklo.
To, co jsem viděl, byla teprve druhá nejzáhadnější věc, se kterou jsem se tu noc setkal. Nedávalo to smysl. A samotný fakt, že rodina opustila dům v takovém stavu, byl téměř děsivější než myšlenka, že skrývají druhé identické dítě. Na lince byly navršené, nacpané do podivných hrnců a pánví a rozložené na volném vzduchu velké hromady hnilobného, rozkládajícího se masa. Není divu, že je mu špatně, zamluvil jsem si pro sebe. Bylo to schnilé do té míry, že jsem viděl pulzující bílé kapsy červů, hnízdících v různých vzorcích rozkládajícího se masa. Díval jsem se na prázdno a zadržoval zvracení. Bál jsem se, že by to byl důkaz mého vniknutí. Chtěl jsem hledat odpovědi, ale tohle jen vyvolalo další otázky. Nevěděl jsem, kolik mám času, a tak jsem se rozhodl pokračovat do jídelny. Bylo nemožné svítit světlem do místnosti, aniž bych se oslepil odrazem, takže jsem musel telefon přikládat na sklo na každém pozorovacím místě. Kromě kuchyně plné hníjícího masa, tam bylo jen velmi málo dalšího, co by mě zarazilo jako zvláštní. Ve skutečnosti byl zbytek domu ve své prostotě téměř nudný. Dokonce i umění na stěnách bylo tak zapomenutelné, že by bylo k nerozeznání od prázdné natřené zdi. Dům vypadal, jako by byl naaranžovaný pro prohlídku. Ale pak se majitelé prostě rozhodli žít ve falešném pohodlí předem připraveného obývacího pokoje. V kuchyni, obývacím pokoji ani jídelně nebylo nic zajímavého. A tak jsem přešel k ložnicím. Hlavní ložnice nebyla nic víc než plně uslaná postel a komoda. Na stěnách nebyly žádné fotky ani náznak osobnosti. Čím víc jsem viděl, jak žijí, tím víc dávala odtažitá povaha rodiny smysl. Frustrovaný tím, že odpovědi, které jsem chtěl, byly skryty za další záhadou snilého masa, jsem si uvědomil, že pokud budu pátrat dál, jen prohloubím své vlastní šílenství. Bohužel jsem měl pravdu. Abych si to usnadnil, rozhodl jsem se odejít jejich boční brankou, místo abych znovu přeskakoval zeď. Cestou kolem garáže jsem si všiml ještě jedno okna, které vedlo do místnosti, jež byla pravděpodobně jejich prádelnou. Očekával jsem a možná i doufal, že najdu další nezajímavý pohled do jejich všedních životů. Přiložil jsem telefon na sklo, stiskl tlačítko baterky a naklonil se blíže. S nosem na skle jsem se najednou ocitl tváří v tvář propadlým, vyzáblým tvářím vyhublého, přesto se usmívajícího malého chlapce. Toho chlapce. Klopítl jsem dozadu a opustil telefon. Rychle jsem se zpamatoval a zvedl ho. Přitiskl jsem světlo na sklo a podíval se skrz znovu. Chlapec zíral zpět. Osvětlen bílým světlem mé baterky, ten malý chlapec, kterého jsem viděl vytahovaného z trosek, ten, kterého jsem právě viděl odcházet z domu a nasedat do auta, ten samý malý chlapec, kterého jsem viděl vykukovat z okna, stál v prázdné betonové místnosti. Na sobě měl jen ušpiněné lněné kraťasy. Vypadal nemocně. Nemocnější než ten chlapec, kterého jsem viděl odcházet z rodiči. Zdálo se, že se na místě kymácí, jak mu po tváři stékal pot. Zvládl slabý úsměv, zamával a já sledoval, jak mu z dásní vypadl jeden zub a spadl na podlahu. Utíkal jsem. Prorazil jsem si cestu brankou a sprintoval na jich před zahrádku. Stále jsem se ohlížel přes rameno a čekal, že uvidím toho neduživého chlapce, jak mě následuje. Ale nebyl tam. Měl jsem se dívat dopředu. Narazil jsem totiž do té opilé ženy se silou obránce a poslal nás oba do trávy. Pak jsem uviděl světla na konci ulice od přijíždějícího auta. Auta té rodiny. Vyskočil jsem a klopítavě se dal do běhu. Slyšel jsem, jak se ta opilá žena za mnou zvedala na nohy. Neohlížel jsem se, jen jsem dál běžel ke svému domu, pryč od šílenství toho, čeho jsem byl právě svědkem. Opilá na mě hůřňavě, vztekle zakřičela. Já ti to říkala! Pokračoval jsem dál. Ten malej smetek žije. Podvedli mě. Viděl jsi to? Měla pravdu. Viděl jsem ho. Viděl jsem ho příliš mnohokrát na příliš mnoha místech, než aby to byl jen on. V půlce bloku jsem přestal běžet a překryčil se za zaparkované auto, jen tak, abych nebyl rodině na očích. Sledoval jsem, jak se opilá žena dopotácela doprostřed ulice
a slyšel jsem otevírání dveří auta. Poslouchal jsem, jak opilá žena křičí na matku a otce toho chlapce. Kam jste odvedli tam toho, co? Zagdákala. Slyšel jsem matku odpovědět tichým, nesrozumitelným tónem. Fajn, zavolejte policajty. Řeknu jim, co jsem viděla. Pak mé hrůze ukázala nahoru ulici. Na mě. Byl jsem dovnitř a zamkl dveře. Teď jsem v tom byl až po uši. Ať už jsem chtěl, nebo ne. Konec druhé části. Neschopen spát, strávil jsem většinu noci hledáním těch nejšílenějších vysvětlení toho, co jsem viděl. Klony, tulpy, dvojníci, duplikáty a v zájmu logiky identická dvojčata. Jakmile vyšlo slunce, zdálo se, že se s ním vrátila i má příčetnost. Nechal jsem svou fantazii běžet na plné obrátky. Jistě, celá ta věc se schylným masem byla pořád trochu divná, ale mělo to daleko do nadpřirozen. Rozhodl jsem se to překousnout a promluvit s ostatními sousedy. Plán byl zeptat se tím nejméně trapným možným způsobem. Ale to bylo těžké. Měl ten chlapec od vedle bratra? Možná dvojče? Zeptal jsem se toho chlápka, který ji viděl v ten hrozný den pro tím domem. A nemyslím si, ale jako byl měsíc, kdy jsem si myslel, že tam možná umřeli, protože jsem ji viděl tak málo. Ale pak jsem viděl toho staršího týpka na střeše, jak dává anténu, takže jako já nevím. Co to takový poustelníci, ale pamatuju si, že jsem viděl jenom jednoho kluka. Řekl, než si potáhl z bongu. Ale v poslední době věděl si nějaký dítě? Zeptal jsem se a nenuceně ustoupil z jeho vchodu, abych se vyhnul kouři. Neviděl jsem ani ty rodiče, vole. Od však víš, to ne. Zakašlal. Dostal jsem v podstatě stejnou odpověď od každého dalšího souseda, kterou jsem se zeptal. Nikdo se nebyl jistý. Rodina byla tak nepolapitelná, že někteří lidé říkali, že ta nehoda byla poprvé, co kdy viděli někoho, kdo tam žil. Dokonce ani dům hned vedle neměl moc co říct. Potvrdili, že čas od času cítili schýlé maso, ale přiznali, že si prostě mysleli, že je to nějaké jejich zahraniční vaření nebo tak něco. Skutečný obraz toho, co jsem viděl, jsem si nechal pro sebe. Jen jsem se jich ptal, jestli někdy cítili něco divného. Způsob, jakým se mnou mluvili, však jasně ukazoval, že si myslí, že ten divný jsem já. Samotný dům s tou velkou dírou zakrytou překližkou zůstával tichý. Staré auto zůstalo na příjezdové cestě a závěsy byly zatažené. V obavě zopakování té noci jsem přesunul své procházky zpět na denní světlo. Stále jsem spěchal, když jsem došel k té části ulice a držel jsem oči upřené na zem před sebou. Byly chvíle, kdybych přísahal, že cítím, jak mě někdo sleduje, ale z které strany ulice to jsem nedokázal říct. Jedné ozvláště noci byl ten pocit tak tíživý, že jsem se rozhodl otočit a jít domů, ale její hlas mě zastihl. Jsi jedinej, kdo mi věří, ty a ten okultní chlápek. Ale ten už mi nevolá zpátky. Zabrbla opilá žena. Vynořila se ze stínu své příjezdové cesty spolu za svého pick-upu se 4 prázdnými koly a korbou plnou odpadků. Bylo jasné, že pila už nějakou dobu. Celé její tělo se kymácelo s každým krokem. Všechny instinkty mi říkaly, abych ji ignoroval a šel dál. Ale stále jsem v sobě choval hněv z obrazu bezvládného těla toho chlapce. Není čemu věřit. Odpověděl jsem a kousl se dortu. Nezabila jsem ho, zašeptala. Otočil jsem se a zakřičel hlasitěji, než jsem měl. Zabila jste ho. Viděl jsem ho. Je mrtvý, protože jste mu projela zasraným domem. Udělala krok zpět do stínu. Tak proč ho pořád vídám? Zeptala se. Protože se cítíte provinile, že jste ho zavraždila. Je to to, co chcete vidět, protože by to znamenalo, že nejste vrah. Ale jste? Řekl jsem a jízlivost visela na mých posledních slovech.
Tak proč ho vidíš taky? Zasmála se. Koutkem oka jsem zahledal pohyb záclon přes ulici. Věděl jsem, že se dívá někdo další. A jsem jí nepoctil odpovědi. Místo toho jsem šel domů. A když jsem přišel domů, křičel jsem do polštáře. Byl jsem totiž tak frustrovaný, že vlastně měla pravdu. Proč jsem mohl vidět toho chlapce? Dalšího rána mě probudilo hlasité zaklepání. Bylo pevné a těžké a oddělené téměř matematickou přesností. Rozespalýma očima jsem otevřel dveře a našel matku toho chlapce stát před dveřmi. Držela podnos pokrytý alobalem. Zblízka vypadala mnohem jinak než žena, kterou jsem kdy viděl jen letmo nebo z dálky. Poprvé jsem si všiml, že její rysy byly trochu mimo. Obě oči měla posazené daleko od sebe, přičemž to pravé ujíždělo ke straně. Její ústa se zdála být jen o trochu blíž spodku brady a její nos byl tak minimální, že vypadal jen jako dvě malé štěrbiny uprostřed obličeje. Všechno na ní bylo v úvozovkách správně, ale něco ve způsobu, jakým byly její rysy uspořádány, vydávalo děsivý pocit. Dobrý den, řekla. Rty se jí při mluvení sotva pohnuly. Dobrý den. Bylo všechno, co jsem dokázal odpovědět. Chápu, že jste se setkal s mým dítětem, řekla. Nesetkal, ne tak docela. Nicméně je mi líto vaší ztráty. Odpověděl jsem. Ne, mluvím o tom druhém dítěti. Mém druhém chlapci, řekla s napjatým úsměvem. Žena ustoupila stranou a zpoza ní vystoupil malý chlapec, živý a zdravý. Vypadal jako jeho matka, ale méně divně, hádám. Je špatné to říkat, ale prostě vypadal víc lidsky. Jo, snažil jsem se najít odpověď. Místo toho jsem jen pokrčil rameny. Jak jste si možná všiml, chlapci vypadají podobně. Mohu vás ujistit, že jsou ve skutečnosti sourozenci. Řekla, jako by si to milionkrát nacvičovala. Chápu, kolik. Snažil jsem se. Nejistý, na to se snažím zeptat. Jen 2. Teď už 1. Viděl jste toho jednoho, správně? Usmála se a naklonila hlavu na stranu. Asi ano. Je něco, s čím vám mohu pomoci? Řekl jsem. Teď už mi bylo z celé situace nepříjemně. Pak mi bez vysvětlení nabídla ten podnos pokrytý alobalem. Neochotně jsem si ho vzal. Chtěl vám poděkovat, usmála se. Za co? Ona je hrozba, vy ji sledujete. Vidíme to, zašeptala. Chlapec pak přistoupil a položil autíčko na mou rohušku. To je jeho poděkování, řekla, zatímco se plachý chlapeček znovu schoval za ní. Tak co je tohle? Zeptal jsem se a zvedl podnos pokrytý alobalem. 3,50 za 30. Sněste to, než to vychladne. Odpověděla a vyhnula se mé otázce. Pak přikývla, vzala chlapce za ruku a odešla. Sledoval jsem je, jak jdou po ulici. Děkuji, zakřičel jsem za nimi. Vzal jsem podnos do kuchyně a odkryl ho. Miska byla plná nějakého nákypu posypaného různými bylinkami a cibulí. Nastavil jsem troubu a zasunul pekáž dovnitř. O 40 minut později jsem si kousl. Chutnalo to po mentolu a o čerstveské omáčce. Žvíkal jsem tu měkkou, ale zrnitou hrudku jídla a přinutil se spolknout. Okamžitě se mi vybavila jejich kuchyně plná schnilého masa, proč jsem se nedokázal přinutit s ní víc. Cítil jsem se provinile, že to vyhazuji, ale neexistoval způsob, jak bych si vzal další sousto. Když jsem to seškrábal do koše, viděl jsem malé perleťové kuličky vmíchané mezi bledě oranžovou břičku se zeleniny a mletého masa. Tu noc jsem si 3krát čistil zuby, ale ta chuť zůstala. To odpoledne jsem odešel setkat se s tím chlapíkem z OSOA a říct mu pravdu o tom chlapci. Cítil jsem se hrozně, že byl do celé té situace zatažen. Zavolal jsem mu a jménem sousedství jsem mu omluvil za plýtvání časem. Zasmál se a požádal mě, abych přišel do jejich dočasných kancelářských prostor.
Vysvětlil, že se svým podnikáním často cestují, aby mohli snadno vyšetřovat podivné události v každém městě, kde se zastaví. Řekl mi, že většina případů, které vyšetřují, končí stejným způsobem jako tento. Jako zklamání. Trval na tom, abych se za ním stavil osobně. Když jsem se přiblížil ke staré průmyslové části města, hledal jsem parkování poblíž té nenápadné cihlové budovy. Zaparkoval jsem auto asi o blok dál a šel k budově. Venku na chodníku postávali 3 mladí hipstři. Jedna z dívek nekontrolovatelně vzlikala, zatímco se jí přátelé pár stop od ní něco šeptala. Vyhnul jsem se očnímu kontaktu ve snaze vyhnout se dramatu, ale nemohl jsem si nevšimnout toho podivného způsobu, jakým si plačící dívka škrábala tmavě fialové modřiny na krku. Viděl jsem toho muže uvnitř, skrz skleněné okno. Vypadal rozrušeně, ale naléhavě mi zamával ke dveřím. Otevřel dveře a omluvil se plačící dívce, zatímco mě uváděl dovnitř. Opravdu se omlouvám, řekl jí a zavřel dveře dřív, než mohla odpovědět. Co to bylo? Zeptal jsem se, když mě vedl pryč od dveří. Slyšel jste někdy o Teleofel? Zeptal se. No, tak si s tím nedělejte starosti, dlouhý příběh, leda, že bys cítil cedr, řekl, zastavil se a otočil se ke mně. Cítil jsi? Zavrtěl jsem hlavou. Tak bys měl být v pohodě, jen se jim vyhni cestou ven. Řekl. Pak mě zavedl do podivné malé místnosti s rozházeným podivným vybavením. Došel ke své známé brašně, která ležela na lavici v rohu místnosti. Zvedl ji a vydal fotky toho chlapce. Takže, máš víc informací o tom chlapci? Zeptal se s náznakem vzrušení. Promiňte, je to tak trochu, jak jsem říkal po telefonu. Viděl jsem ho. Byl to bratr. Ne duch nebo cokoliv jiného, co jsme si mysleli. Vysvětlil jsem. Ale to je přesně důvod, proč je to stále zajímavé. Řekl, když vytahoval hromadu vytištěných záznamů a skenů. Oficiálně vypadajících dokumentů. Dítě na fotce je jeho bratra. Je to jen kluk. Ne, člověče, ty to nechápeš. Neexistuje tam žádný zdokumentovaný chlapec. Nelegálně. To dítě není registrovanou ve škole, doma ani jinak. Neexistuje. Sakra, ten manžel a manželka sotva existují. Věděl jsi, že jsou v nájmu? Zeptal se, zatímco probíral papíry. Vážně? Jsou tam, ani nevím jak dlouho. Nikdy jsem tam nikoho jiného neviděl. Řekl jsem a pátral hluboko ve vzpomínkách. A zajímalo by mě, jestli majitel vůbec ví o té díře ve svém domě. Zasmál se. No, není to jako nadpřirozeno, to vám můžu říct. Viděl jsem to dítě, to dvojče, je z masa a kosti, jejich situace může být nenormální, ale ne paranormální. Dobře, ale co ten starší syn? Vidíš ho někdy? Zeptal se. Starší syn? Jo, musí mu být teď tak 20 let. Byl zapsaný na základce, když se přistěhovali, ale jako... tak už moc ne. Ta paní přes ulici říkala, že se přistěhovala dlouho potom. Jo, od té doby trpíme. Je to fakt bolest hlavy, víc než ta rodina, to určitě. Ale jo, jen oni 3, tedy 4 hádám. To je divné, řekl a odmlčel se. Jo, souhlasil jsem. Zkontroloval jsem si hodinky a pak se na mě podíval s podivným pocitem úzkosti. Dobře, poslouchej, člověče. Jsem takový věci viděl, ale nikdy jsem neslyšel, že by se drželi na jednom místě takhle dlouho. I když jsem vděčný, že mi kvůli nim zavolala a víš, poskytla ty fotky, ale upřímně je to bolest hlavy na druhou. Opravdu neřízená střela. Jestli by ti nevadilo, nezatahujme ji do toho, OK? Mám pocit, že by to bylo nebezpečné. Řekl, jako by zpochybňoval své vlastní instinkty. No jo, neplánuju si nikde nic sdílet. Poslyš, zítra balíme a mizíme docela rychle. Máš moje číslo, brkni mi, kdyby se stalo něco světoborného, jo? Jinak se ozvu, až budeme příště ve městě. Řekla a balil dokumenty a fotky. Po troše další konverzace mě předal vřelé, hypízacký, vyhlížející ženě, která mě vyvedla z budovy. Poděkovala mi za návštěvu, ale byla na ní znát úzkost, jako by právě dostala špatné zprávy a nechtěla to dát najevo. Cestou domů se mi začalo dělat zle.
Oblil mě studený pot a mé myšlenky se znovu stočily k tomu schnilému masu. Otrava jídlem. Bože. Zasténal jsem zatímco jsem jel domů tak rychle, jak jsem mohl. Nevolnost mi vířila v břiše a zdálo se, že mi vysává vlhko z úst. Potácal jsem se před nimi dveřmi svého domu s myslí upřenou na jedinou věc. Vodu. Nutkání zvracet ustoupilo neukojitelné žízně. Cítil jsem se, jako bych dosáhl druhého dne třídenní kocoviny. Byl jsem tak soustředěný na naplnění sklenice z kuchyňského kohoutku, že jsem si toho zpočátku nevšiml. Těch jemných plíživých úponků, pulzující šedé břečky, které se vynořily z mého odpadkového koše. Stále neosvěžen, položil jsem sklenici a přistoupil ke koši. Na nohou jsem odkopl víko a uvítal mě známý odporný zápach, ten samý zápach z kuchyně té rodiny. Vyhozený nákyp ležel na dně koše, ve vířících šedých a bílých vřitcích zrnitého slzu. Malé žilunaté úponky se kroutily jako umírající červy, vynořovaly se z té hmoty a přichytávaly se na stranu koše jako masité, plíživé, popínavé rostliny. Teď jsem si jistý, jestli to byl ten pohled, zápach, nebo mé vlastní již existující nepohodlí, ale v tu chvíli jsem to už dále nemohl vydržet. Zvracel jsem. Byl to ten druh zvracení, který napne každý sval ve vašem těle a popraská každou krevní cévku ve vašem oku. Snažil jsem se trefit do dřezu, ale ta načernalá žluť ze mě vybouchla jako protržená přehrada. A právě v tomto nejnižším možném okamžiku se rozhodla zaklepat na mé dveře. Udělala jsem to, křičela opilá žena z konce ulice. Znovu zabušila zaťatou pěstí. Vypustil jsem další proud zvratků do dřezu a očistil se. Otevřel jsem dveře připravený jí seřvat, ale zápach benzínu a divoký pohled v jejich očích mi okamžitě napověděli, že něco je hrozně špatně. Když už mě měli stejně dostat, říkala jsem si, proč to neudělat doopravdy. Ukončit tu můru. Dát jim skutečný důvod, aby mě nenáviděli. Zasmála se. Slyšel jsem v dálce blížící se sirény. Procpal jsem se kolem ní a vyběhl ven. Když jsem doběhl na ulici, uviděl jsem oranžovou záři tančící mezi hustými černými sloupy kouře. Jejich dům hořel. Znovu jsem zvracel, jak se ta kyselá břečka drala nahoru mým krkem. Ucítil jsem, že s ní jde i velká hmota. Na okamžik jsem ucítil pálení v krku, jak se roztahoval, aby se přizpůsobil tomu, co unikalo z mého žaludku. Vyšlo to s hrozným pálivým pocitem a s mokrým žuchnutím mi to vypadlo z úst. Víš, že nebyli lidi, že jo? Řekla, nevnímajíc mou bolest. Mezi mýma nohama se svíjela lesklá černá hmota, jako něco, co byste našli žít v nejhlubší části oceánského dna. Bylo to stvoření podobné slimákovi, které jsem nějakým způsobem porodil ze svého žaludku. Věděla jsem to hned, jak jsem je potkala, dodala. To pulzující slizké stvoření se začalo odsouvat, tak jsem se ho pokusil chytit, ale kvůli té husté hlinovité membráně bylo nemožné ho udržet. Vyklouzlo mi ze sevření a já jsem ho ztratil ve vlhké trávě svého přerostlého dvora. Poslední věc, kterou si pamatuji, než jsem omdlel, byla ta žena stojící nade mnou. Záchranáři, kteří přijeli k požáru, mě našli někdy poté, co se oheň už vymkl kontrole. Než dorazila policie, žena už byla dávno pryč. Řekl jsem něco se stalo a proč, ale cítil jsem potřebu vynechat jen nelidské aspekty. Jen jsem jim řekl, že měla psychopatický záchvat, psychotický spíše. Vzali mě do nemocnice poté, co jsem jim řekl, co se mi stalo. Zahrnul jsem mi tu část o Slimákovi, ale později jsem toho litoval, když řekli, že mi nic nenašli. Dali mi tekutiny, udělali nějaké testy a nenašli žádné důkazy o parazitovi nebo čemkoliv navenek neobvyklém. Vypadal jsem jako blázen. Styděl jsem se. Než jsem se dostal domů, z domu nebylo nic víc než ohořelé trámy. Slyšel jsem to od sousedů, ale druhý den to potvrdily i noviny. Našli ostatky rodiny stále uvnitř domu. Nikdo si není jistý, proč neunikli. Proslýchá se, že ve svém domě skladovali nelegální chemikálie.
které působily jako urychlovač hoření. Nemůžu to říct jistě, ale vypadalo to, že otec provozoval plnohodnotnou laboratoř. Viděl jsem velké modré nádrže rozstavené mezi ruinami. Myslím, že policie to určila jako varnu pervitinu. Ale nezdálo se, že by se to příliš snažili dokázat. Dům byl také označen červenou páskou kvůli nebezpečným chemikáliím. Takže se to všechno zdálo jako reálná možnost. Každopádně to všechno schořelo tak rychle, že ani neměli šanci. Jakékoliv odpovědi, které jsem doufal získat, byly nyní spáleny spolu s těmi těly v tom ohořelém rámu domu. Ale i ve smrti se jim podařilo vygenerovat více otázek než odpovědí. Nikdo si není jistý, co se v tom domě stalo, nebo dokonce kdo ta rodina doopravdy byla. Zdálo se, že jejich identity zemřely s nimi. Ale jedna zbývající otázka, která mě bude navždy pronásledovat, je tato. Kromě matky, otce a chlapce, kdo bylo těch 5 dalších těl, které našli spálená k nepoznání v těch ohořelých troskách? Tou otázkou budu navždy pronásledován. Ale nemůžu se ubránit pocitu, že odpověď na ní by byla jenom děsivější. Ale co jsme se prostě z tohohle příběhu naučili? Příště, až vám místní opilec bude tvrdit, že sousedi jsou roboti, mimozemšťani, nebo že ten mrtvý chlapec je pořád naživu, možná mu věnujte pozornost, možná jenom o krok napřed. A taky nikdy za žádných okolností nejest ten nákyp od sousedů, kteří vypadají, že jim ksicht skládal Picasso a v kuchyni jim to páchne jako v masovém hrobě. Jako proč si to vůbec žral? Chápu jako nějakou slušnost, ale hej, v momentě, kdy zavřeš dveře, ta typka to nevidí, můžeš to vyhodit do koše. Nebo ještě líp, spálit to.